Píše se už rok 2019 a na porty vychází nová VR hra jménem Boneworks. Jednalo se o takovou menší revoluci na VR scéně. Překonala tak i Valve, který byl známý tím, že každá jejich hra byla revoluční. Jenže bohužel z Half-Life Alyx přišlo trochu díl a také Stress Level Zero předběhli. Hra měla fyziku celého těla a interakci úplně se vším díky Unity Engineu a Van Merrow fyzikálního engineu. A nedávno tak vyšlo pokračování s názvem Bone Lab. Ale překonatelé hra jeho předchůdce nebo vývojáře už nenapadlo nic, čím zaujmout. Na to se podíváme v dnešním videu. Jinak moje jméno je Saukr a můžeme rovnou na to jít. Jinak mimochodem nedělám to v každém videu, ale většina z vás mě ještě neodebírá. A za mě, pokud vás baví moje tvorba, tak proč nezanechat ten odběr? Aspoň vím, že mám v tom pokračovat. Taky Bone Lab je teprve krátkou dobu venku a zatím ještě nějaký kus příběhu chybí. Proto bych celý příběh zatím vynechal a nechal ho na samotný video. Napište klidně do komentářů, jestli byste chtěli zpátky příběh her. Bone Lab na první pohled vypadá v skutku trošku jinak graficky, ale i v samotném traileru jde dost poznat jedna věc. A to, že hra má už starý mechaniky a modely z původního Boneworks. Třeba taková fyzika je kompletně stejná jako v Boneworks. Ale i tak to nemění na tom, že se jedná o vcelku povedenou hru. Než nějakou revoluce bych to spíše nazval nástupcem Boneworks. Vývojáři vzali prostě to, co bylo na hře dokonalý a nebáli se to posunout do větších extrémů. Boneworks byl spíše takový test project nového fyzikálního engineu, ale Bone Lab je už maximum toho, co vývojáři dokážou. Hra má tak o dost vylepšenou grafiku a běží celkem krásně i na horších sestavách, jen co doporučuji, stáhněte si hru na SSD disk. Jinak v loadingu stravíš 40% celé hry a občas se i ta hra kouše. Ve hře je pár nových zbraní, jako jsou brokovnice, které v Boneworks nebyly, a pár nových enemy nebo stávající akorát s vylepšenou texturou. Co je zajímavá novinka, jsou postavy, za které hraješ. Každá má jinou vlastnost a v gameplay můžeš pak i mezi něma i přepínat. Nějaká je víc třeba na boj, má silnější ruce a nějaká zase je rychlejší. Celkem zajímavá mechanika. Hra taky opět má úžasné soundtracky, které by si snad přála jakákoliv indie hra. Soundtracky, který složil skladatel Michael Wyckoff, který má i za sebou pár filmových skladek. Už jen co vejdeš poprvé do hlavního hubu a začne hrát ten soundtrack z traileru od Michaela a Veroniky, v samotné hře, když projdete prologem, se dostanete do Bone Lab hubu. Tam máte různé minihry, jako je parkour, arény, sandbox nebo módy. Takže to tím pádem jako ve hře nestačilo jedno menu, jelikož hra má hlavní menu a poté ještě tenhle hub. Boneworks to měl vyřešený za mě trochu líp. Ale asi to tak nějak chápu, pokud budeš chtít pokračovat v příběhu, nejspíše se vracet do hubu ani nebudeš muset. A pokud si budeš chtít zahrát minihry, jednoduše půjdeš do samotného hubu. Také v samotném hubu to poprvé vypadá, že absolutně nevíš, co tam máš dělat. A vypadá to, jako by si musel dohrát všechny minihry, aby tě to pustilo dál. Jenže ne, stačí jen se sbírat všechny koule po celém hubu. Díky jeřábu, který je nahoře. A díky tomu si otevřeš ty obří dveře s karanténou. A tam normálně pokračuje lineární příběh, jako bylo v Boneworks. Sice nevím smysl tohoto puzzlu, ale dejme tomu. Hra má celkem i dost bugů. Někdy sem tam se respawnuje voják nebo míří na mě, ale jelikož nemá v ruce žádnou zbraň, je to úplně snadný cíl.
Také když budete chtít střílet, doporučuji dát zbraň dál od rukou nebo těla a dalších objektů, jelikož mezi sebou úplně oblibu nemají a zbraň se ti začne různě kroutit. I když si opřeš gluka o ruku, ne, prostě ji musíš chytit obouma rukama. Jinak ti ta druhá ruka bude bránit v tom, aby si rovně mířil. Řekl bych, že hra je celkem skvělá. Dá se užít stejně dobře jako Boneworks a ještě líp, ale nějaký zázrak to prostě není. Asi jediná možnost je si počkat na slevy, jelikož 40 euro jako vážně, ani tohle video mi to nevrátí. Proto bych byl rád za tlačítko díky pod videem, dost mi to pomůže. Ale co už no, tohle bude vše pro toto video a zatím do dalšího videa, zatím čau.